štipeček. Ačkej, Jeňo! Jak se fotěj, ty koni funcijej. Počkej, tam jsou ještě víc parů. Aj, díkaj. Díkaj. Ty peňáčin! Čo? To je národní zvíře Kanady! Co? Dostanu status! Jsem si taky nějakou... Já tam chci nějakou! A já... To je gejša. Gejša! A ještě víc mám ty paruky. Žáka, no to by to pasuje, ale... Ale doopravdy. Jo. Já mám dobou. No, tak. On je asi Medvard. Však dneska jala. Jo, okej. Ača. No, Radko, ty jsi taky, ty jsi dobrá. Ale to jsi jsi to sluší. Já ji nechci. Ne. Hej, ale já jsem měl víc, ne? Ale tady někdo má ještě. Ty krátky na ní má. Čarošer. Ale já tady ty kostýmy. Jo. Nemůžu ty vole. Hej, ty běž dolů, no. Ty pojď sen. Sen s kým ještě jde mnou, hele. Hele, sen. Hele, a můžete mi můžete mi všichni udělat takhle? A držte. A jak dlouho? Já se vás jenom přibližuju. Thank you.